Ahoj, já jsem Kuba. A moje jméno je Pavel Bareš. Ahoj, já jsem Krištof. Ahoj, já jsem Zuzka. Čau, já jsem Alžběta. Moje jméno je Vašek Pecháček. Víte, že můžete říct ahoj. Ahoj, ahoj. Naše kampaň se odehrává ve Švédsku okolo roku 1860. Nás čeká seznamování se s tím opravdu prazvláštním světem VSNu. VSN, tak to jsou takový folklorní bytosti, který buď to jsou hodný nebo zlý a člověk vlastně musí mít takzvaný zrak, aby je viděl, což přesně členové naší společnosti mají. Moje postava se jmenuje Oscar Helvetius. Je tady v našem příběhu, protože každá skupina potřebuje svého vůdce. Moje postava tak se jmenuje Astrid Berg. Je to válečná vojenská doktorka. A moje postava se jmenuje Felix Holmström. Šarlatán, podvodník. Hraju Thora Sigridsona, což je lovec, je v důchodu. Já hraju postavu, která se jmenuje Otec Severinus af Blake. V tomto temným fantazii nabízí určitý dvojjaký oblouk. Já jsem vyhrála roli vypravěčky na tohle naše hraní. Já hraju vlastně všechny ostatní. Ale paní doktorka ví, jak to má udělat, aby to bylo správně. Jejky. Já miluju svoje hráče, myslím si, že mít u stolu takhle skvělý lidi, který vás jako podrží, je úžasný. Nejsem si jistý, jaký jiný magoři ještě se dělají s kostýmama, tak jako například Bětka, která má mnohem hezčí kostým než já. My pravděpodobně budeme mít nějakých 10 dílů, které jsou zhruba tak jako po 2-3 hodinkách, což je docela snesitelný. Krátký, jednoduše stravitelný formáty, na který nemusíte nakoukávat tisíce hodin, abyste se dostali k prvnímu zvratu. Dohromady vytváříme nějaký společný zábavný příběh. Mají spoustu velmi zajímavých nápadů, který mě nenapadnou. Těch tajemství je tam hromada. Každý z nás má tajemství. Tam je tajemství úplně na roky a roky. Omlouváme se všem Švédům. A historikům. Je to prostě ultimátní chaos a já to miluji.